Dále dotaz pana Kosa na moji osobu, prověřit, zda nedochází ke střetu zájmu funkce zastupitele a ředitele školy u zastupitele Dittricha a funkce zastupitele a ředitele JMS pana Gabriela podle zákona 491/2001 sbírky, požadovaná písemná odpověď. Dále pan Kos na moji osobu, za prvé, kdy bude zahájena soutěž na rekonstrukci mateřská škola Janouchova a kdy bude zahájena rekonstrukce mateřská škola Janouchova. Ústní písemná odpověď. Ústní odpověď, my jsme v minulých několika týdnech získali objednanou projektovou dokumentaci, takže následně o tom bude jednat rada městské části o dalším postupu v této školce, s tím, že máme v plánu zahájit tuto rekonstrukci, co možná nejdříve. Dále pan Kos opět na moji osobu trvá dále smlouva mezi městskou částí Praha 11 a Jude Zavadilem. Ústní odpověď, pokud mám informace, tak trvá, protože nebyla zrušena, ale od pana doktora Zavadila si právní služby za poslední měsíce neobjednáváme. Písemně zaslat smlouvu, pokud vztah trvá, takže smlouva vám bude zaslána. Dále pan Kos opět na moji osobu, z jakého titulu je pronajata inženýru rybníkáře kancelář na úřadu městské části ve Vidímově ulici. Cena za pronájem měsíční i za celé období pronájmu, kdo hradí částku za pronájem. Tak, já mám informaci, že pan kolega rybníkář má kancelář k dispozici z titulu předsedy finančního výboru a ty náležitosti, které tady požadujete, tak vám úřad zašle. Jo, žádný nájem není. Aha, takže tímto je to jasné, takže vám nic nezašleme, protože žádný nájem není. Dále opět pan Kos na moji osobu, informace o akciových společnostech a teď tady je takhle celý papír, který číst nebudu, je požadováno v písemná odpověď, tak tam bude zaslána. Dále pan Kos opět na moji osobu, žádám sdělení termínu prohlídky areálu 11 KVS pro zastupitele městské části. Tu prohlídku určitě plánujeme, ale až bude jasné, respektive budou takové podmínky, především z pohledu bezpečnosti práce, že ta návštěva na ta prohlídka bude možná a 100% bude jisté, že tam nemůže dojít k nějakým nehodám, kdybyste mě, v žádném případě mě neskákejte do řeči a neřvěte tady. Takže takhle to bude. Dále pan Štiller na moji osobu. Kdy bude zastupitelům z řad HPP 11 umožněna návštěva staveniště VS? Prosím, musí i písemnou odpověď. Jak jsem odpovídal i panu Kosovi, ta návštěva bude, zastupitelé se tam budou moci podívat stejně tak jako veřejnost, ale až v okamžiku, kdy uznáme, že je 100% zajištěna bezpečnost na tom staveništi. Kdybyste chtěli namítat, že už tam byl kontrolní výbor, ano, ano, ale to bylo na triku pana předsedy Hofmana, který mu jsem dal možnost se domluvit s vedením stavby. V případě zastupitelů já si toto na svou zodpovědnost nevemu a ta prohlídka se uskuteční až v okamžiku, kdy bude z pohledu bezpečnosti práce zajištěna 100% bezpečnost všech, kteří se tam budou pohybovat, což v tuto chvíli prostě není. Dále pan Štiller na paní Štampachovou. Na Husově parku na Chodově jsou za prvé z 80% suchá lípa a za prvé ze 30% proschlá lípa, kdy dojde k jejich pokácení či ozdravnému řezu a nové výsadbě. Dle mého názoru hrozí nebezpečí ohrožení. Děkuji za ústní odpověď, takže paní kolegyně. Tak pokud máte obavu, že by mohlo dojít k nějakým úrazům díky tomu, že ty stromy nejsou zdravé, tak můžu udělat následující věc. Požádám odborníka, arboristu, aby je prohlédl a doporučil nám buď pokácení a výsek po nových, anebo nějaký zdravotní řez, já to udělám neprodleně. Pan Lukeš, technická.
Vzhledem k tomu, Petrol Kež Hnutí dopravy a vzhledem k tomu, že mezi sebou máme lidi, kteří mají co učinění ze stavebnictví, tak bych si dovolil doplnit a odporovat vašemu zdůvodnění, proč si nemůžeme prohlídnout stavbu jeho městského bazénu. Měly by se vypisovat kontrolní dny, veřejné kontrolní dny. A v rámci kontrolních dnů podle práva má přístup nejenom zastupitel, ale i prostý občan. Takže představa, že prostě nás tam pustíte, až bude všechno zakrytý, až bude všechno udělaný, tak to je skutečně úsměrné. Jako my tam nechceme chodit proto, aby jsme to obdivovali, ale aby jsme tam provedli jakousi kontrolní činnost a zjistili, jaký je stav té stavby. My nás tam prostě nechcete pustit, protože nechcete jít pro kličku. Další bod, další dotaz, pan Štěler, na moji osobu. Žádám písemně pracovní náplň a výkazy práce dvou zaměstnanců v jihomyské majetkové, a to inženýra Rybníkáře a Juzer Holuba. To je písemně bude odpovězeno. A dále pan Štěler na paní Štampachovou. Na konci července po letní bouřce došlo k několika vývratů. Tam má být asi několika. Mezi modrou školou a autobusovou stanicí bouře vyvrátila tři kusy asi borovic. Vývrhu zeleně došlo k jejich okácení. Pařezy však zůstaly, kdy dojde k jejich likvidaci a výsadbě nových stromů, teď v vodných agratech. Agrotechnické termíny, pardon, to se blbě čte tady. Prosím o ústní odpověď. Tak poprosím. Ano, těch stromů, které byly zakrácení nebo nějakým jiným způsobem poškození, byla veliká řada. Napřed jsme teda odstranili ty, které byly nebezpečné, potom jsme odstranili suché větve a nyní odstraňujeme pařezy. Zhruba tak asi ze 40% je to ta práce rozpracovaná a samozřejmě budeme se snažit, aby to bylo co nejdříve hotovo. Máte pravdu, že nastává agrotechnická lhůta na výsadbu nových stromů. Máme připraveny výsadby tak, aby tam, kde chybí ty stromy opticky i pocitově, tak aby jsme tam vysadili. V některých případech došlo k těm kalamitám z toho důvodu, že ta výsadba byla nevhodná anebo příliš hustá, tak tam samozřejmě zvažujeme náhradní řešení. Takže určitě se na vás brzo dostane. A náhradní výsadby budou, ty obvykle probíhají v říjnu, listopadu, a tak dodržíme tento termín. Tak to byly všechny dotazy, které byly v rámci tohoto bodu zaznamenány, takže tento bod končím a dále sděluji, nebo postoupíme k bodech dále. Body 44 až 51 jsou informace bez projednání, takže konstatuji, že jsme tímto vyčerpali všechny body námi schváleného programu. Na závěr mi dovolte, vážené kolegyně, vážení kolegové, milí hosté, abych vás seznámil s celkovou účastí na dnešním zasedání s 39 členů zastupitelstva městské části Praha 11. Bylo v průběhu jednání přítomno členů 33, omluveno 6, a sice pánové Jileček, Slavík, Stárek, Škoda a Vařbuchta a paní Řivňáčová. Tak nyní předseda návrhového výboru nám sdělí, kolik jsme přijali v průběhu jednání. Takže v průběhu jednání jsme přijali celkem 39 usnesení. Dobře, děkuji. Takže dámy a pánové, tímto končím jednání zastupitelstva městské části. Děkuji vám za váš čas, za vaši práci a těším se s vámi i s hosty a s občany na setkání příště. Děkuji, naschledanou. Namaluj si to na rudo.